Drazí přátelé, zdravím vás při dalším vysílání na našem kanálu naší služby In His Love Ministries. V jeho lásce sloužíme. V lásce našeho Pána Ježíše Krista. A předtím, než s vámi budu sdílet v tomto videu to, co mám na srdci, tak bych chtěl, aby jsme se krátce pomodlili a vydali tento čas našemu Pánu. Pane, my ti děkujeme za to, že se můžeme takto sdílet přes internet. Děkujeme ti za to, že můžeme používat YouTube, že můžeme používat Facebook, že můžeme používat všechny tyto vymoženosti moderní doby, které jsou neutrální a v podstatě záleží na tom, jak je lidé používají. My ti děkujeme za to, že ty nám dáváš milost, aby jsme použili YouTube a tyto prostředky k tomu, aby jsme hlásali evangelium, aby jsme kázali Boží slovo a také, aby jsme volali lidi k pokání, aby si skrze nás volal svoji nevěstu, svoji církev, a aby si probouzel věřící, aby si připravil věřící na setkání s tebou. Ti děkuju za tento čas, modlím se, aby si mluvil ke každému z nás. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Toto video, které jsem se rozhodl s vámi sdílet, bude velmi netradiční video. Dal jsem si telefon velmi blízko k sobě, protože jsem se rozhodl s vámi sdílet článek, který jsem četl dnes ráno a vnímal jsem, že je potřeba, aby tento článek byl přeložený do českého jazyka. A já jsem přemýšlel o formách překladu a nakonec jsem si řekl, že asi nejlepší bude prostě to mít před sebou tady v notebooku a snažit se tak nějak simultánně a lámaně to pro vás přeložit. Takže prosím vás, abyste měli při tomto videu, které je velmi netradiční, abyste měli se mnou trpělivost, protože budu často mačkat na pauzu a pak play a budu znovu přehrávat. Pokud nebudu přesně vidět, jak přeložit určitou věc, nebo pokud budu chtít se zastavit, najít si určitý verš v Bibli a abych ho s vámi tento verš sdílel. Takže ještě jednou vás chci požádat o trpělivost. Řekl jsem, že toto je netradiční video. Jistě jste si všimli, že styl naší služby je velmi netradiční celkově a že i vyučování a videa, které jste měli možnost shlédnout na našem kanálu, jsou velmi, velmi netradiční. Víte co, my se nesnažíme nikoho kopírovat. V naší službě my dáváme veškerou pozornost tomu, co Duch Svatý nám ukazuje z Božího slova, co Duch Svatý mluví k nám do našich srdcí. A proto máme svůj vlastní styl a já chci jenom říct ještě jednu věc ke kvalitě těchto videí. Mnoho lidí mě kritizuje, že se nezaměřuji na kvalitu těchto videí. A dovolte mi, abych něco řekl. Já se skutečně nehodlám zaměřovat na vnější kvalitu těchto videí. Pro mě je důležitější ten obsah a já bych chtěl pozbudit i vás. Vy, kteří máte problém s tou kvalitou, zkuste se zaměřit na obsah toho, co s vámi sdílíme na tomto kanálu. Nedívejte se na pozadí, nedívejte se na to, jestli to je zaostřené málo nebo hodně, jestli za mnou je příliš mnoho světla. Nezaměřujte se na tyto vnější věci, protože náboženští lidé se často zaměřují pouze na ty vnější věci a úplně minou to, co Duch Boží dělá. Takže já vás chci povzbudit, nemiňme to, co Duch Boží dělá, to, co Duch Boží mluví, zaměřme se na obsah, zaměřme se na slova, zaměřme se na to, co Duch Boží nám chce říct v tomto čase. To je to, na co bychom měli být zaměření. Protože právě křesťanství se příliš zaměřilo na kvalitu toho, jak vypadají různá videa a příliš mnoho peněz se investovalo do věcí, kde se investovat vůbec nemělo a víte co, já si na druhou stranu užívám to, že tady mám před sebou telefon na stojánku a mohu s vámi sdílet to, co Duch Boží k nám mluví právě teď. A je to na vás, jestli přijmete to poselství, jestli ho odmítnete. To je vaše svobodná vůle, já respektuji vaši svobodnou vůli. Dokonce respektuji, že se mnou třeba nebudete v mnoha věcech souhlasit.
nebudete souhlasit ve výkladech Božího slova. A to je v pořádku, protože to je vaše svobodná vůle. Na každém člověku je, jestli přijme toto vyučování, jestli bude sledovat videa na tomto kanále, anebo ne, nebo jestli prostě je odmítne a už nebude chtít vidět žádné jiné video. Takže to, co bych s vámi chtěl sdílet, je něco, co jsem v podstatě již sdílel ve svém videu, který jsem nazval Satanova tajná, v uvozovkách tajná zbraň, duch Jezábel. A tam jsem také mluvil o čarodějnictví. A mluvil jsem také v jiném videu efekt Chofnýho a Pinchase o duchovní atmosféře uvnitř církve. Takže pokud máte zájem vidět to, co jsem řekl, ohledně toho, co vnímám, že Duch Boží praví, ohledně atmosféry v církvi, tak se můžete podívat na tyto dvě vyučování. Efekt Chofnýho a Pinchase. To je velmi, velmi důležité vyučování. A já jsem si všiml, že mnozí lidé se vrhají na taková ta videa, kde mluvím o vytržení a o posledních časech. A často si lidé vybírají podle názvu, ale právě toto video, efekt Chofnýho a Pinchase, já osobně stavím jako jedno z nejdůležitějších slov, které pán dal do mého srdce ohledně církve v tomto čase. Takže nemiňte to, co Duch Boží praví ohledně církve. A také věřím, že velký, velký problém uvnitř Božího lidu je manipulace, kontrola a čarodějnictví. A o tom jsem mluvil v té sérii těch vyučování, kde jsem mluvil o Satanově tajné zbrani, duchu Jezábel, který infiltroval církev, který ovládá církev. A tady mám před sebou článek v angličtině, který se jmenuje Shocking Exposure of Charismatic Witchcraft in the Church. Šokující odhalení charismatického čarodějnictví v církvi. A když jsem o tom přemýšlel, o názvu tohoto článku, který já jsem nenapsal, napsala ho Jennifer LeClaire, a tento článek byl dán na internet 31. srpna skrze službu Spiritual Warfare, duchovní boj nebo duchovní bitva, služba. Já bych spíš nazval ten článek Odhalení čarodějnictví v církvi. Nemusíme pouze to stáhnout k charismatickému čarodějnictví nebo letničnímu čarodějnictví, ale myslím si, že můžeme všeobecně tento článek nazvat Čarodějnictví uvnitř církve. A to je něco, o čem je potřeba mluvit v dnešní době. Protože mnoho lidí uvnitř církve se naučilo nic neřešit, anebo ještě to řeknu jinak, nikdo je nikdy nenaučil, aby skutečně řešili věci. Všechno pouze konzumně a slepě přijímají. Víte, co Bible, Boží slovo nás nabádá? Aby jsme prověřovali, aby jsme rozsuzovali, co je vyučováno a také kým je to vyučováno. Tohle to je zodpovědnost každého věřícího. Mnoho lidí nemá vlastní postoj a v podstatě jako takové slepé ovečky pouze následují, pouze opakují to, co někdo jim říká. A je důležité v tomto čase, bratři a sestry, přátelé, abyste vzali zodpovědnost za svůj duchovní růst. V angličtině je slovo accountability, což se dá přeložit volně do češtiny jako vydávání určitého prostě určité zodpovědnosti, nebo také to, že se budeme zpovídat ze svých vlastních životů. Takže nikdo z nás nemůže říct, já jsem dělal to, protože mi to bylo řečeno tímto pastorem. Já jsem věřil v toto, protože mi to bylo takto říkáno, vyučováno. Ne, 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 ne. Zodpovědnost je, bratře a sestro, v tvých rukou. Nemyl se, nemylte se. Každý člověk má zodpovědnost za svůj život. Ty máš zodpovědnost za to, aby si rozsuzoval, rozsuzovala. A právě tento čas je časem, kdy Bůh volá, Duch Boží volá, Boží lid, aby začal rozsuzovat. Bůh tě volá, aby si vzal zodpovědnost za svůj život.
Aby si se nenechal slepě ovládat, slepě manipulovat, slepě kontrolovat. Nebudeš mít výmluvu, až budeš stát před pánem a před jeho soudnou stolicí. Nebudeš moci říct, to jsem dělal, protože oni mi řekli. Ne, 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 ne. Právě teď Bůh ti dává možnost, aby si vyšel z tohoto nezdravého myšlení, aby si vyšel do toho, kde Bůh tě chce mít. Takže já budu teďka volně překládat tento článek. Takže tento článek byl napsaný Jennifer Leclerc a jmenuje se Šokující odhalení charismatického čarodějnictví v církvi. Jenom si ještě podotknu, než začnu překládat a číst, že dám odkaz v angličtině na tento článek pod toto video na YouTube. Takže pro ty z vás, kteří umíte číst v angličtině a chcete si to přečíst v originále, tak si to můžete samozřejmě potom přečíst ještě pod tímto videem. Takže ona zde říká, když se znovu narodila, nevěděla, že existuje něco jako čarodějnický, charismatické čarodějnictví, nebo já tomu přidám volně čarodějnictví uvnitř církve. Myslela jsem si, že všichni křesťané operují skrze stejného ducha, ducha svatého. Myslela jsme si, že jsme všichni v jednom týmu. Myslela jsem si ze slepé lojality a poddání se, že když se slepě poddám a jsem slepě lojální, že to je znak opravdového učednictví, protože tak to bylo vyučováno skrze jezábelské vůdcovství, skrze ducha Jezábel v církvi, ve které jsem já byla. Strávila jsem 8 let pod kontrolou tohoto mraku charismatického čarodějnictví, které se projevovalo skrze kontrolu, manipulaci a zastrašování. A nyní bych chtěla varovat církev proti tomuto. Charismatické čarodějnictví už ve skutečnosti bylo problém dávno předtím, než o tom kdokoliv napsal jakýkoliv článek. Ano, je takzvané čarodějnictví v církvi. Ano, křesťané praktikují charismatické čarodějnictví. Když se zeptáš 10 rozdílných lidí na solidní, na kvalitní definici toho, co to znamená charismatické čarodějnictví, tak pravděpodobně dostaneš 10 velmi rozdílných odpovědí. Takže pojďme se podívat na to, jaká je vlastně opravdová definice toho slova čarodějnictví. Nejlépe definováno to bylo bratrem Derekem Princem v jeho klasické knize Oni budou vymítat démony. They shall expel demons v angličtině. Tento služebník, který sloužil ve službě vysvobozování a duchovního boje, a v tom byl v podstatě expertem, nás vede v tom slovníku, aby nám řekl, co je, jaká je vlastně definice slova čarodějnictví. Je to umění nebo určitá strategie toho, kdy lidé používají magické síly a ovlivňují skrze tyto síly tak, aby dosáhli svého vlivu skrze svůdná slova. Možná jste někdy někoho slyšeli, jak řekl, on má magický úsměv, úžasný úsměv. A nebo také někdo řekl, on má charisma. Charisma je vlastně taková určitá, takové osobní kouzlo vůdcovství, které vede do
entuziasmu a slepé lojality takzvaným charismatickým vůdcům uprostřed božího lidu. Také ve Merriamu Webstrův slovník říká, že to je speciální nebo zvláštní magnetický šarm té osoby. Takže podle mé vlastní zkušenosti, kterou jsem já měla s tímto takzvaným charismatickým čarodějnictvím, bych vám chtěla dát definici, co je vlastně charismatické čarodějnictví. Charismatické čarodějnictví je vlastně jako kdyby ustanovování bezbožného vlivu skrze tělesnou sílu, skrze tělesné chování, skrze takovéto tělesné charisma, jsme si řekli, k tomu, aby někdo byl svedený tak, aby se choval, aby žil a přemýšlel podle toho, jak chce ten, kdo ho svádí, jak chce ten, kdo ho manipuluje. Charismatické čarodějnictví začíná jako skutek těla, ale pokud s tím lidé nejednají, s tímto chováním, tak vlastně se stanou později jakoby jejich život a jejich tělo a jejich myšlení se stane terčem démonických sil. Tyto démonické síly, tyto démoni pracují skrze jednotlivce tak, aby manipulovali, zastrašovali, kontrolovali a jejich v podstatě tím hlavním cílem je, aby ovládli věřící a to, aby ovládli takovým způsobem, aby vůle, svobodná vůle těchto věřících byla v podstatě zlomena do takového bodu, aby věřící slepě a plně měli ve všem stejný názor jako tito lidé, kteří se snaží je ovládat, kteří se snaží je zlomit do toho, aby přemýšleli tak, jak oni chtějí, aby přemýšleli. Charismatické čarodějnictví je uvolněné skrze taktiku, kterou je strach, falešné prorocké poklonkování a modlitby, které mají v podstatě takový čarodějnický základ, čarodějnický podtón. Jsou to takové manipulativní modlitby. Charismatičtí čarodějové, jsou charismatičtí čarodějové, kteří praktikují charismatické čarodějnictví, hledají svůj vlastní zisk v tomto všem, a oni používají upřímné lidi, upřímně hledající věřící, kteří chtějí sloužit Bohu, k tomu, aby tito upřímně hledající věřící budovali království těchto manipulátorů, těchto lidí, kteří praktikují to charismatické čarodějnictví. Takže jinými slovy, tito lidé zneužívají dobrotu v lidí, zneužívají lidi k tomu, aby dosáhli svých vlastních snů, aby dosáhli svých vlastních záměrů. Všimněte si, že tady ona říká v tom článku, já to teďka jakoby volně překládám, parafrázuji, přidávám k tomu, že vlastně to nejsou boží záměry, to nejsou boží cíle, takže ti, co manipulují, ti, co, skrze které je použito toto charismatické čarodějnictví, tak vlastně oni se snaží manipulovat ty lidi, kteří chtějí dělat dobro, k tomu, aby dělali to, co oni chtějí. Ne to, co Bůh chce, ale to, co oni chtějí. Teďka tady ona říká, že bylo takzvané The Shepherding Movement, což se dá volně přeložit jako pastýřské hnutí, a nebo také bylo nazváno jako hnutí učedníků. A tady to je jedno takové nejznámější hnutí, ve kterém se již teďka ví, že charismatické čarodějnictví se tam rozšířilo jako oheň v džungli nebo jako divoký oheň.
A toto hnutí bylo v 70. letech. A můžeme říct, že to chování uvnitř tohoto hnutí se v podstatě dá nazvat charismatické čarodějnictví. A je zajímavé, že právě biblický učitel Derek Prince byl jeden z hlavních vůdců toho hnutí a on poté vyšel z tohoto hnutí, kdy ho kritizoval a kdy vlastně odhalil to chování těch vůdců tam jako nebiblické. A Bůh vlastně použil jeho zkušenost, kterou měl uvnitř tohoto hnutí, které vlastně mělo na začátku dobré úmysly, ale vlastně skončilo obrovskou kontrolu a manipulací těch vůdců, těch pastorů. Takže Bůh vlastně ho použil potom Dereka Prince a tu jeho zkušenost, aby skrze ta zjevení, která získal uprostřed tohoto hnutí, mohl odhalit ty zlé praktiky těchto vůdců, kteří používali toto charismatické čarodějnictví. Takže ten počáteční motiv tohoto hnutí, o kterém tady mluvíme, toho hnutí pastýřů, tak tam byl dobrý motiv, čistý motiv. Oni chtěli se starat o lidi, chtěli vést lidi v učednictví, chtěli je vést v pastýřské péči, ale velmi rychle se v podstatě z tohoto hnutí stala sekta, kult, ve kterém lidé nebyli schopni dělat osobní rozhodnutí o svém životě. A museli se na všechno ptát vůdců. Takže nebyli schopni dělat osobní rozhodnutí třeba ohledně svého manželství, koho si vzít nebo nevzít. A tady já se zastavím v překladu a výkladu tohoto článku. Já jsem se s tímto setkal v mnoha českých církvích. Dokonce jedna velmi známá letniční církev v České republice, nejrozšířenější, tak tam je uvnitř, já bych si dovolil říct právě, toto čarodějnické vedení, kdy lidem je říkáno, koho si mají vzít a kdy a kde, a lidem není dovoleno, aby se stěhovali do jiných měst, jsou manipulováni, jsou ovládáni, jsou odsuzováni. A s tímto jsem se skutečně setkal a toto se děje. A věřím, že mnozí z vás, kteří sledujete toto video, tak jste se s tím také setkali. A možná to nedokážete pojmenovat, takže pojďme to pojmenovat. Když vám nějaký vůdce uvnitř nějaké církve říká, koho si máte vzít nebo ne, jestli se můžete přestěhovat do nějakého města nebo ne, toto je čarodějnictví, do toho tomu vůdci nic není. To je vaše svobodná vůle, to je tak, jak Duch Boží vás vede. Nenechte se manipulovat, nenechte se ovládat. Dokážme to pojmenovat tak, jak to opravdu je. Toto je čarodějnictví a manipulace uvnitř církve, pokud vám někdo říká, kde a koho si máte vzít a za jakých okolností, tak ten člověk, který se takto chová, praktikuje manipulaci a čarodějnictví. A já nemám strach o tom mluvit, tak, jak to je, protože vím, že to pomůže mnohým z vás, kteří tomuto nerozumíte. Možná mnozí z vás si říkáte, jak je možné, že se mi tyto věci dějou. Je něco špatně se mnou? Ne, není s tebou nic špatně, pokud jsi manipulovaný a ovládaný. Naopak, toto je duch čarodějnictví uvnitř božího lidu. Toto není, jak duch boží operuje, duch boží k tobě bude mluvit, duch boží ti dá svobodnou vůli se rozhodnout. Nebude tě do ničeho manipulovat, nebude tě odsuzovat, nebude proti tobě používat celou síť lidí. Jako jsem to viděl v mnoha církvích, kdy někdo chtěl udělat nějaké svobodné rozhodnutí a ti pastoři té církve vypustili tu síť svoji, kterou ovládají proti tomu člověku. A teďka přišel jeden člověk, další den přišel další člověk a oni v podstatě toho člověka úplně zlikvidovali, úplně ho zničili, úplně ho odsoudili. Řekli, nemůžeš si vzít tohle člověka, nemůžeš si ho vzít v tento čas. Toto je čarodějnictví uvnitř církve. Takže pojďme dál k tomuto článku, který vám tady takhle volně překládám a zároveň k tomu dávám tak nějak svůj komentář, tak jak to čtu. Takže toto hnutí, o kterém tady si čteme, které původně začalo správně, to pastýřské hnutí, a velmi rychle se z něj stal kult a sekta, tak vlastně tam lidem říkali, koho si mají vzít, kam se mají přestěhovat, jestli mají koupit dům nebo ne. Ohledně zaměstnání jim bylo mluveno do života a oni vlastně museli žádat svého pastýře, v uvozovkách pastýře, o povolení, aby mohli
učinit tato osobní rozhodnutí v jejich osobním životě. A ona tady pak pokračuje dál, že zná mnoho lidí, kteří nervózně zmizeli v kanceláři pastora, aby ho požádali o povolení, aby si mohli vzít někoho z toho společenství a doufali, že jejich požadavek nebude zamítnutý a že jim bude dovoleno vzít si toho, do koho se zamilovali. A toto se dělo velmi často v tomto takzvaném pastýřském hnutí. No. Takže toto je opravdu extrém, že? Znovu jako teďka zastavuji čtení a překládání článku. A přesto já jsem se s tím setkal. Dokonce tady v Anglii jsme s manželkou byli v jednom sboru, kde jsme přemýšleli, že začneme chodit a budeme tam aktivní po přestěhování z jednoho města do druhého. A přišli jsme tam na jednu skupinku a teďka jsme tam zjistili, že se tam lidé na všechno ptají toho pastora. A oni chtěli, aby jsme podepsali papír, aby jsme podepsali prohlášení, ve kterém se vzdáme své svobodné vůle. A upozorňuji vás, toto byla letničně charismatická církev. A oni chtěli, aby jsme se podepsali prohlášení, kde řekneme, že se jakoby vlastně svobodně vzdáme své svobodné vůle ve prospěch toho, že když se budeme chtít někam přestěhovat, tak nejprve budeme informovat vedení sboru a budeme čekat na to, až Bůh k ním bude mluvit. Přátelé, ukažte mi v Božím slově, kde se toto nachází. Ano, my víme v knize Skutků, že třeba v Antiochii oni se modlili a postili a pak si zavolali Pavla a Duch ním mluvil, aby ho uvolnili pro misijní práci. Ale já věřím, že Bůh stejně tak mluvil k Pavlovi a pro Pavla to bylo potvrzení a oni se spolu pak setkali, ti vůdcové s Pavlem, a Pavel věděl, ano, je to správný čas, správné načasování, jdu do toho. Ale víte co, to vyžadovalo, aby ti lidé byli stoprocentně vedeni Duchem Svatým a aby všichni spolupracovali, aby všichni byli v jednotě. Ale toto jsem neviděl v tom místě, kde já jsem byl. A toto byla obrovská manipulace, kontrola. Víte, co jsme udělali s manželkou? V 5 minutách jsme se zvedli, řekli jsme, tak pánové, drazí lidé, s váma teda absolutně nechceme nic společného, protože vy jste kult, vy jste sekta převlečený do letničního nebo charismatického habitu. Nemylte se jenom proto, že si někdo říká, že letniční nebo charismatik nebo že je to evangelická církev. Neznamená, že to je biblická církev, neznamená, že to jsou lidé, kteří se řídí Božím slovem. Takže lidé, já vás chci povzbudit, přátelé, já vás chci povzbudit, rozsuzujte! Kým jste vedeni a jaké chování tam je, jaká atmosféra tam je a jestli se musíte ptát na všechno svých pastorů, tak jste se ocitli uvnitř sekty, sektářského myšlení. A jedno, jestli ta církev je tady 20 let ustanovená, jestli to je státní církev, jestli mají ordinované pastory, ale ocitli jste se uvnitř sekty. A dejte si pozor na to. Takže protože Bůh nebude znásilňovat naši svobodnou vůli. Bůh nás stvořil a dal nám svobodnou vůli, aby jsme se rozhodli pro něj. A taková je opravdová láska. A kdo chodí v té boží lásce, tak také dává svobodnou vůli lidem kolem sebe. Nemanipuluje do ničeho, neovládá je, nesnaží se kontrolovat jejich životy. To není boží láska a to takové, také není boží duch. A je důležité, aby jsme si toto řekli přímo tak, jak to je. Toto je čarodějnictví uvnitř církve. To neznamená, že nemůžeme jít za našimi pastory a říct jim, přemýšlím, že si vemu tohle člověka. Pojďme se společně za to modlit. Ale ten pastor by si měl dát pozor, aby neprošel takovou pomyslnou hranicí, kdy znásilňuje svobodnou vůli těch lidí, kdy manipuluje a ovládá. Ten pastor by měl říct, dobře, budeme se modlit, jsme tady pro vás, pokud něco potřebujete, dejte nám vědět a my vám samozřejmě rádi požehnáme. Pokud bys potřeboval nějakou radu, jsme tady pro vás. Pokud byste chtěli, můžeme spolu udělat nějaký manželský kurz. To jsou všechno dobré věci, ale pokud ten pastor přesáhne takovou, nebo ten vůdce té církve, pomyslnou hranici svobodné vůle, nenechte se ovládat.
Konfrontujte toho pastora, řekněte mu, pastore, přestaň praktikovat čarodějnictví, čiň pokání z toho, pastore, přestaň ovládat životy lidí, přestaň říkat lidem, kam se mohou stěhovat a koho si mají brát, jestli si mají koupit tento dům nebo tamten dům. Takže dejme si pozor na to. Takže pokračujeme v překladu toho článku. Dnes typy charismatického čarodějnictví se manifestují tak, jak duchovní vůdcové nabírají dobrovolníky, aby budovali jejich služby. Všimněte si, ne Boží království, ale jejich služby, těchto manipulátorů, kteří praktikují to čarodějnictví. A zatímco rekrutují lidi a dobrovolníky, aby budovali jejich služby, tak vlastně absolutně se nestarají o to, aby sloužili lidem v jejich opravdových potřebách, tam, kde opravdu lidé mají problémy a potřeby, kde jsou zranění. A toto není nová věc uvnitř církve. Můžeme najít příklady v Bibli duchovních vůdců, kteří zneužívali lidi k tomu, aby tito lidé budovali jejich království. A já teďka si najdu Jeremiáše 8, takže pojďte se mnou do Jeremiáše 8. Takže Jeremiáš 8, verš 11. Můj těžce poraněný lid léčí ledabilými slovy, klid jen klid, jenže klid není. Takže toto je Jeremiáš 8, 11. Kořen problémů lidí v církvi, nebo kořeny těch problémů, které si přinesli ti lidé do církve, byly vlastně, bylo s nima jednáno velmi povrchně a nesprávně a nebylo s nima vlastně jednáno s těmi kořeny těch problémů do hloubky. A tady vlastně ona říká, že pastor a vlastně jeho služba a jeho důležitost, důležitost pastora byla důležitější než opravdové a upřímné problémy těch lidí, kteří navštěvují tu církev. A v takových vlastně případech mnoho církví se staly biznisy a operují jako firmy. A pastor je v podstatě někdo jako CEO, jako ředitel, jako šéf a není vůbec jako duchovní vůdce, který by se měl upřímně starat o to společenství, o ty lidi a o ty jejich potřeby. A setkávání těch zaměstnanců, těch center, těch uvozovkách církví, tak se více podobají v podstatě jako nějakým marketingovým firmám a vlastně je tam vlastně víc použitý marketing, skrze který oni se snaží nějakým způsobem komunikovat s těma lidma. A všechno to je zaměřeno na to, aby to společenství přinášelo pravidelně a co nejvíce desátků a sbírek, aby vlastně toto vedení, které vlastně je ovládané tím čarodějnickým myšlením, tou čarodějnickou mentalitou, vlastně mohlo z toho žít, aby tito vůdcové si mohli budovat svoje vlastní životy. A vlastně církev se více zaměřila na ty venkovní věci, na obrázek, na image, na to, jak to všechno vypadá zvenku. A v podstatě se podobá těm obíleným hrobům, plným mrtvých kostí, o kterých mluvil pán Ježíš, to zase přidávám já. A v podstatě se staly náboženskými, znáboženštěli. Apoštolové a proroci vlastně místo, aby byli vedení duchem božím, tak vlastně používají mnozí z nich, nebo se uchýlí mnozí z nich, nechají se svést nepřítelem do těchto čarodějnických metod, aby mohli vybudovat své mega církve, aby mohli ty své organizace zvětšit. A vlastně mnoho lidí, kteří navštěvují tyto církve, tak neoperují pod tím duchem rozsouzení, ani nejsou schopni vidět, co se tam opravdu děje. A ti to vlastně
Lidé, kteří vlastně sešli z cesty a otevřeli se tomu čarodějnictví, tak vlastně oni operují skrze vytváření takové, jako kdyby atmosféry nadšení, v angličtině se tomu říká hype, a manipulují lidi skrze jejich emoce, skrze různá videa emocionální, kde jim tam ukazují různé chudé děti někde z Africe, aby vlastně dosáhli co největší sbírky. A toto je něco, co není vůbec správné. Tak by to být nemělo. Pak ona tady pokračuje dál, říká, že ona byla také obětí tohoto charismatického čarodějnictví a že ona si neuvědomovala ze začátku, že byla očarována. A plně si to uvědomila, až vlastně unikla, až vlastně vyšla z toho prostředí. Najednou se podívala zpět a byla schopná vidět, z čeho vlastně vyšla. A ona tedy říká, že tito charismatičtí manipulátoři, kteří chtějí kontrolovat druhé lidi, kteří kontrolují druhé lidi, oni se často schovávají za svoje duchovní převleky. A pokračuje tady dál, že ona tady říká, že lidé, kteří milují pravdu a kteří mají opravdové duchovní rozlišení, rozsouzení, oni vlastně jsou schopni rozpoznat, když se setkají s tímto čarodějnictvím uvnitř církve, dokážu to rozpoznat velmi rychle. A pak to tady zakončuje vlastně ten odstavec tím, že říká, že to veme opravdu odvážné lidi. Je potřeba, aby lidé byli odvážní, aby toto konfrontovali. Ano, toto je pravda, že vlastně to vyžaduje odvahu uvnitř církve. A já si myslím, že to je právě to, do čeho Bůh volá svoji církev. Aby jsme byli odvážní v těchto posledních časech. Nejen kázat evangelium světu, ale aby jsme byli odvážní v konfrontaci všech těchto nezdravých věcí, démonských věcí, v konfrontaci čarodějnictví ducha Jezábel uvnitř církve, uvnitř božího lidu. Víte, co je zajímavé? Já jsem toto zmínil mnohokrát. Že v knize Zjevení je řečeno, že ti první, co budou vhozeni do ohnivého jezera, budou zbabělci, zbabělci. A my nejsme zbabělci, my máme v sobě ducha Božího, který je odvážný, takže Bůh nás volá, aby jsme odvážně odhalovali tyto nekalé, nečisté praktiky, aby jsme odhalovali a konfrontovali čarodějnictví uvnitř církve. A pokračujte dál v překladu. Možná by vás překvapilo, kdybyste zjistili, že vlastně svět a dokonce takzvaní vikanové, což jsou vlastně čarodějové v tom náboženství čarodějnickém vikanů, nazývají čarodějnictví, nebo překvapilo by vás, že vlastně je čarodějnictví, kdy se praktikuje vlastně jakoby magie, černá magie, kdy se vlastně vyvolávají vlastně duchové zemřelých lidí. I když víme, že vlastně to nejsou opravdu duchové, kteří přichází, ale jsou to v podstatě démoni. A pak je tady vlastně čarodějnictví těla. A je tady teda vlastně rozdíl mezi čarodějnictvím těla a duchovním čarodějnictvím. A my vidíme, že v Božím slově, vlastně v Galackém 5. kapitole, apoštol Pavel o tom mluví. Teďka zase přidávám já k tomu překladu. Že ona tady zmiňuje, že jsou dva druhy čarodějnictví zmíněné v Bibli. Čarodějnictví těla a duchovní čarodějnictví. A říká tady, že ty skutky těla nás můžou vlastně otevřít těm démonickým silám. Skrze to, že vlastně se lidé, a nebo i věřící, místo aby se pohybovali v duchu, pohybují v těle. A vlastně je takové takzvané tělesné čarodějnictví. Duch Boží je proti čarodějnictví v jakékoliv formě. A Bůh nechce, aby jsme pro dělali magii, provozovali magii. Bůh nechce, aby jsme chodili ve vzpouře. Bůh nechce, aby někdo někoho někde proklínal. To jsou všechno skutky těla. A Pavel, apoštol Pavel, vlastně nám vysvětlil, že tělo vlastně touží a že tělo je sváděné proti duchu a že duch bojuje proti tělu, proti tomu svodu, který přichází do těla. Jaké jsou tedy skutky těla? Pojďme teďka do Galackým 5. kapitoly, takže já jsem teďka v Galackým 5.
A podíváme se od verše 19 do verše 21, takže Galackým 5:19. Projevy tělesnosti jsou zřejmé. Patří sem smilstvo, nečistota, nestydatost, modlářství, čarodějnictví, nepřátelství, svádlivost, nevraživost, zloba, soupeřivost, roztržky, sekty, závidění, opilství, obžerství a další podobné věci. Takže všimněte si, že čarodějnictví je zde zmíněno společně vlastně s cizoložstvím a smilstvem. Čarodějnictví je velmi vážný prohřešek v jakékoliv formě. A jako skutek těla čarodějnictví vlastně přímo porušuje to první přikázání, že nebudeme mít jiné bohy před Bohem samotným. Že Bůh bude jediný Bůh, bude na prvním místě. Tělo a tělesné myšlení vždycky je v opozici proti duchu a odporuje všem duchovním věcem. Staví se proti všem duchovním věcem. A toto je velmi důležitá bitva. A Pavel nás zde ujišťuje, že ti, kteří praktikují čarodějnictví, nezdědí Boží království. Tady to vidíte vlastně v tom Galackým. 5:21, on tady pak to zakončuje, varuje vás, jak jsem vám říkal, ti, kdo tohle dělají, nebudou mít podíl na Božím království. Nebudou mít podíl na Božím království. Ale dovolte mi, abych tady řekl, že je dobrá zpráva, ona tady pokračuje pak, ale je dobrá zpráva, pokud chodíš duchem, tak nebudeš chtít konat skutky těla. A je to vlastně v Galackým 5:16. Říkám vám, žijte duchem a nepodlehnete tělesným sklonům. Žijte duchem a nepodlehnete tělesným sklonům. Jak můžeš rozsoudit, že chodíš v duchu? Ovoce ducha je láska, radost, pokoj, ochota trpět, štědrost, mírnost, dobrotivost, věrnost a sebekontrola. Když chodíš v duchu, toto ovoce se v tvém životě bude manifestovat. A je to stejné, jak můžeš vlastně takto rozsoudit, pokud někdo jiný chodí v duchu. Pamatujte si, že Pán nám vlastně řekl, aby jsme se dívali na ovoce lidí v jejich životech. Podle toho poznáme vlastně, v jakém duchu chodí. Takže mnoho lidí chodí v duchu, ale je důležité, aby jsme chodili v duchu svatém. Aby jsme chodili v duchu svatém. To je hlavně pro věřící. Pokud víš, že v této oblasti jsi se stal neposlušným Bohu, potřebuješ činit pokání ze svého hříchu. Bůh to vidí stejně, to čarodějnictví, jako jiné hříchy, jako je cizoložství a smilstvo. Pokud třeba proklínáš lidi, když mluvíš negativní slova, pomlouváš, tak vlastně produkuješ čarodějnictví. Místo toho ty máš dávat život, máš žehnat lidem. Pokud jsi sváděný, aby chodil nebo chodila v těle, aby si provozovala čarodějnictví těla, tak potřebuješ to vyznat a potřebuješ ukřižovat ty touhy, potřebuješ ukřižovat to, v čem jsi sváděný, sváděná v těle, do těla. Pokud žiješ v duchu, choď duchem, myslím ducha svatého, a choď svobodný od jakékoliv praktikování čarodějnictví. Někdy, když my nerozlišujeme to, ty taktiky, to čarodějnictví, protože nějakým způsobem se ty praktiky snažily nás obelhat, tak pak se stáváme vlastně jakoby kontrolovaní tím. A dovolte mi, abych řekla, když chodíš v tom tělesném čarodějnictví, je to velmi těžké rozsoudit, že se děje u kolem tebe to charismatické čarodějnictví, protože určitým způsobem si se dostala do stejné úrovně toho takového
vlastně jako kdyby souhlasu duchovního s těmi, kteří operují v tom vlastně charismatickém čarodějnictví nebo v tom čarodějnictví provozovaném v církvi. Takže dejte si na to pozor, jednejte s těmi věcmi. Bůh nás volá, aby jsme vykořenili tuto vzpouru. Praktikování čarodějnictví je vážný hřích. A je smutné, že příliš mnoho křesťanů jsou experti v čarodějnictví a v čarování, a mnoho z nich si to ani vůbec neuvědomují, že to vlastně provozují, že se takto chovají. Pamatujete si krále Saula, jak mu bylo vlastně přikázáno, aby úplně zničil Amalekity, Amalekites, to je v angličtině, a všechno, co měli, každého člověka, ženu, všechno, aby bylo zničeno, dokonce jejich zvířata. A potom Saul zvítězil v bitvě a vlastně Bůh jim dal milost Izraelcům, aby porazili nepřátele Izraele, ale Saul vlastně selhal v tom, aby uposlechl Boží hlas. A vlastně zachránil život toho krále Agaga, toho krále Amalekajců. Můžete vlastně o tom číst v 1. Samuelově 15, 1 až 9. Tak já teďka půjdu do 1. Samuelovi 15 a budeme číst od verše 1 až 9. Samuel promluvil k Saulovi. Hospodin mě kdysi poslal, abych tě pomazal za krále nad jeho lidem Izraelem, proto teď slyš Hospodinova slova. Tak praví Hospodin zástupů. Chci potrestat Amaleka za to, co provedl Izraeli, že se proti němu postavil na jejich cestě z Egypta. Teď tedy jdi, napadni Amalekovce, všechny, kdo k ním patří, vyhlaďte jako proklaté. Nešetři je. Pak verš 4. Saul tedy svolal vojsko, nechal je nastoupit v Telaimu. Potom Saul, verš 5, přistáhl k Amalekovu městu, v úvodí ukryl zálohu. Kenicům zatím vzkázal, odejděte, odstěhujte se, opusťte Amalekovce, abych vás nesmetl s nimi. Vy jste se přece ke všem Izraelcům zachovali laskavě, když vycházeli z Egypta, a tak se Kenici od Amalekovců odstěhovali. Saul potom Amalekovce pobíjel celou cestu od Chavíly až k Šuru před egyptskou hranicí. Agaga krále Amalekovců dopadli živého, ale všechen lid vyhubili mečem jako proklatý. Saul se svým vojskem však ušetřil Agaga i nejlepší brafa skot. Chovné ani mladé kusy a vůbec všechno, co bylo dobré. Nechtěli vyhladit, ale všechno podřadné a slabé vyhladili jako proklaté. Takže tady zde vidíme, že vlastně Saul vlastně neuposlechl to, co mu Bůh řekl. Takže král Saul byl vlastně duchovní a zároveň fyzický vůdce Izraele a vlastně Bůh k němu mluvil, aby něco udělal, a on vlastně neuposlechl, on byl vlastně neposlušný Bohu. My tady mluvíme o kořenu vlastně rebelie, neposlušnosti, vzpoury. A on byl vlastně tak tvrdohlavý, že nebyl ochotný na prvním místě, když byl konfrontovaný, vlastně uznat svoji neposlušnost. A on se snažil vlastně obhájit a ospravedlnit svoji neposlušnost, svoje postoje. A pak vlastně do toho přichází znovu ten prorok Samuel, aby ho napomenul. A můžete číst vlastně v 1. Samuel 15, 22. Samuel tedy prohlásil, těší snad Hospodina zápaly a oběti, jako když ho někdo poslušností ctí. Poslouchat je lepší, než obětovat. Věnovat mu pozornost je nad tuk beraní. Takže toto je velmi důležité. Bůh hledá poslušnost, poslušnost Božímu slovu. K čemu je, že někdo někde vede nějakou církev a je ve vzpouře, je v rebelii, je vlastně v otevřené neposlušnosti Božímu slovu a ten člověk si myslí, že organizuje setkávání, a přitom je v otevřené neposlušnosti Bohu. Bůh hledá poslušnost. Bohu se příčí vzpoura a neposlušnost. A my tady můžeme vidět vlastně v té odpovědi, kterou dal Saul, že to je velmi podobné tomu, co vidíme, když někteří křesťané, kteří vlastně jsou ovládaní tímto duchem čarodějnictví, skrze které vlastně to čarodějnictví se vlastně děje,
Tak tady vidíme, když se podíváme do verše 23 a 24 v 1. Samuel 15, jakým vlastně způsobem se to projevuje. Tady říká, hříchem jak věštění je totiž vzpoura. Hříchem je vzpoura. Zlá jak modlářství je svévole, svévole. Protože jsi odmítl slovo Hospodina, on tě odmítl za krále. A pak tady vlastně ve verši 24 Saul říká, zhřešil jsem, řekl mu na to Saul, porušil jsem Hospodinův rozkaz i tvé pokyny. Bál jsem se totiž lidu, proto jsem poslechl. Takže je smutné, že vlastně Saul nebyl schopný vlastně se učit z těchto lekcí. A on vlastně ve svém životě pokračoval v té vzpouře, v té neposlušnosti proti Bohu a to vlastně pak stálo nakonec to, že přišel o své království, o svůj život. A my tady vidíme, že vlastně klíčem toho všeho, tady říkáme, on tady říká, porušil jsem Hospodinův rozkaz i tvé pokyny, bál jsem se totiž lidu, bál jsem se totiž lidu. On se měl bát Boha. A toto je pro všechny pastory, toto je pro všechny vůdce, pro všechny duchovní vůdce, vedoucí. My se máme bát na prvním místě Boha, a ne člověka. Takže co je kořenem vzpoury, co je kořenem rebelie, co je kořenem neposlušnosti, to je strach z člověka, strach z člověka. A vlastně Saul je pamatovaný historií jako někdo, kdo vlastně provozoval čarodějnictví. A on vlastně nám tady jasně ukazuje svým životem a chováním, že vlastně mnozí uvnitř církví, kteří provozují čarodějnictví těla, kteří manipulují a kontrolují druhé lidi, tak jsou velmi podobní vůdcovskému příkladu krále Saula. Saul vedl skrz strach, skrz zastrašování, skrze zesměšňování a stud a manipulaci. Byl velmi známý pro svoji žárlivost, pro své vzteky, kterým se plně otevíral. On měl předsudky a byl tvrdý a od svých lidí vyžadoval, aby mu byli bezpodmínečně vydaní a poddaní. Operoval skrze paranoju, pýchu a kontrolu. A ve skutečnosti to vedlo k tomu, že Saul vlastně přišel o schopnost slyšet od Boha. A on vlastně zesměšňoval opravdového božího proroka, proroka Samuela. A vlastně Samuel potom byl velmi rozčílený, protože Saul místo toho vyhledával pomoc u různých čarodějnických médií. Takže my tady vidíme, že vlastně Saul je takovým jako kdyby špatným příkladem vůdcovství, ale právě mnozí uvnitř církve, tak vlastně jejich vůdcovství je velmi podobné životu krále Saula. A chci, abyste si uvědomili, že my tady nemluvíme o nějakém otevřeném čarodějnictví, že by někdo někde na pódiu za mikrofonem někde vyvolával démony, vyvolával duchy, proklínal někde někoho. O tom tady nemluvíme. Mluvíme tady o skrytém určitém chování. A je důležité, aby jsme si byli vědomi toho, že toto se opravdu děje. Pojďte teďka se mnou do skutků, teda pardon, omlouvám se, pojďte se mnou do přísloví 27 a budeme číst verš 2. Takže přísloví 27, verš 2 říká, ať tě chválí druzí a ne tvá vlastní ústa, ať jsou ti cizí a ne tvé vlastní rty. A myslím si, že mnozí rádi mluví o sobě a zveličují, jak jsou duchovní, jak jsou požehnaní, jak jsou důležití, jak jejich autorita je důležitá. A oni právě se snaží tlačit na to, aby lidé jim byli podvoleni, poddáni. Dejme si na to pozor, aby jsme se nestali takovými vůdci, kteří poklonkují sami sobě, mluví o sobě, ale vlastně nechme to na druhých lidech. Ať vidí naše životy, ať vidí naše ovoce. A nechme to ve skutečnosti na Pánu, aby byl on ten,
který rozsoudí a ukáže na konci potom, jak jsme opravdu žili a přinese do toho svůj spravedlivý pohled. Nebudu číst celý ten článek, jenom teďka půjdu velmi rychle a jak jsem řekl, dám to potom pod to video. Pak je tady další takový odstavec, kde se tady mluví o charismatických vlastně prokletích čarodějnických. A já si myslím, že to se hodně děje, že když se někdo nechce poddat vůli toho, kdo manipuluje a kontroluje, tak potom ten manipulátor, tak ten vlastně, skrze kterého je vlastně provozováno to čarodějnictví, začne tak jako kdyby proklínat život těch lidí. Jim se nebude dařit nikde v té žádné jiné církvi, do které přijdou. V tomto manželství, které my jsme jim vlastně jako by nepotvrdili, se jim dařit nebude. A začínají vlastně ty lidi proklínat, mluvit proti ním. Jako kdyby si přáli, aby se těm lidem, kteří se jima nenechali ovládat, nedařilo. A tomuto se říká vlastně čarodějnické proklínání. Když lidé takto mluví, když nepřejí druhým, aby se jim dařilo, protože ti lidé se nenechali jimi ovládat. Další potom taková zmíněná věc je tady hype is not the Holy Spirit, že vlastně takové emocionální jako kdyby stavy, kdy lidé skrze různou hudbu a různou atmosféru se snaží vytvořit vlastně takovou jako kdyby atmosféru, která nahrazuje Ducha Svatého. To jsem také viděl v mnoha církvích, hlavně tady ve Spojeném království, ve Spojených státech, ale mnohé české církve, které jsou vedené vůdci, kteří kopírují to, co se děje zde. Tak v těchto sborech jsem viděl, že se vytvářela taková jako kdyby atmosféra nadšení. A já jsem v tom vůbec nevnímal přítomnost Ducha Božího, Ducha Svatého. A lidé kolem tleskali a jásali. A určitým způsobem to vytvořilo takovou jako kdyby v uvozovkách úžasnou atmosféru, ale ve skutečnosti v tom nebyl Duch Svatý. Dej si pozor, abys nebyl svedený nebo svedená v takovém hnutí. Potom mnozí prodávají takzvané průlomy, kdy prostě oni vám řeknou, když dáte určitou částku finanční, získáte mnohem větší částku finanční zpět. Takže vy musíte nejdřív dát peníze do té jejich služby, abyste vlastně získali něco zpět. Nebo si musíte koupit pomazaný olej, za který se tito falešní proroci modlili, nebo nějaký náhrdelník. A vlastně tyto služby v podstatě vydělávají na čarodějnictví, kdy vlastně nevědomí věřící si kupují věci, věřící, kteří nemají rozpoznání, si kupují různé amulety od těchto šarlatánů a ti to vlastně na nich vydělávají obrovským způsobem. Potom jsou lidé, kteří prodávají takzvané dvojité pomazání, že oni o sobě prohlašují, že jsou pomazaní Bohem a když se vás dotknou, když se za vás budou modlit, vy získáte dvojité pomazání, dvojitou porci pomazání, ale musíte přesně prostě své peníze investovat do jejich služby, abyste získali to dvojité pomazání. Toto je zase další jako kdyby příklad čarodějnictví uvnitř církve. Potom jsou čarodějnické modlitby a kontrola mysli. A vlastně já tady teďka trošku přeložím zase k tomu z toho článku. Charismatické čarodějnictví, ti, co to provozují, to charismatické čarodějnictví, chtějí si vlastně hrát na bohy ve vašem životě. Oni chtějí nahradit Boha ve vašem životě. A oni se za vás modlí a často se modlí takzvané čarodějnické modlitby. A jaká je teda taková čarodějnická modlitba? To je, když se modlíte, aby vaše vůle, to, co vy chcete, se stalo, a ne Boží vůle. Takže vy se vlastně modlíte manipulativně a ten duch čarodějnictví skrze vás proudí, pokud se takto chováte, do životu druhých lidí. Takže vy vlastně si přejete něco pro životy těch druhých lidí a modlíte se za to, aby ty věci, které vy si přejete, se staly. Toto jsou čarodějnicky motivované modlitby a ne modlitby motivované Duchem Svatým. Toto jsou modlitby, které jsou motivované tělesným myšlením a tělem a ne Duchem Božím. A co způsobují takovéto modlitby, modlitby čarodějnické? Způsobují, že jsou uvolněny démonické síly do životu lidí
za které tito lidé se modlí, na které skládají své ruce. Nenech na sebe skládat ruce těchto lidí. Takže dejme si pozor na takovéhle modlitby. Na takovouhle službu. Takže toto je článek, který jsem necelý s vámi sdílel. Nepřeložil jsem ho celý, jenom některé takové ty hlavní části, ale dám ho vlastně pod toto video. A omlouvám se vám, že je to takové, jako kdyby neúplně natočeno, protože jsem dával pauzu a play a pauzu a play, znovu přehrávat. A je to takové v podstatě sdílení s vámi tohoto článku, který jsem dnes ráno vlastně četl. A já jsem vnímal, že bych to měl s vámi sdílet a možná k tomu něco říct. Víte, toto je velmi, velmi důležitý předmět a je to v podstatě velmi zanedbaný předmět a nikdo se toho vlastně nechce dotknout. Je hrozně málo lidí, kteří toto otevřou. A mně se líbí právě třeba služba již zesnulého v pánu, bratra Dereka Prince, který vlastně o těchto věcech vyučoval hodně, který měl v tomto zkušenost. A on dokonce natočil video vyučování na YouTube, které se jmenuje Čarodějnictví uvnitř církve. Křesťanské čarodějnictví. A on o těchto věcech hodně mluvil a vyučoval. A Boží slovo nás varuje, aby jsme si dali pozor, aby jsme se nenechali nikým ovládat, aby jsme se nechali vést duchem. A já si myslím, že to je něco, co církev postrádá ve velkém. To je rozsuzování a rozlišování duchu. A právě tito manipulátoři uvnitř církve, lidé, kteří provozují toto čarodějnictví, oni řekli, že nesmíte se k ničemu vyjadřovat, nesmíte mít na nic názor, nesmíte mít kritické myšlení, nesmíte chodit ve svobodné vůli. A tím vás vlastně ovládají, tím ovládají církev. A to je vlastně úplně opak toho, co nás vyučuje Bible. Bible nás vlastně vyučuje, že máme svobodnou vůli. Bible nás vyučuje, že máme rozsuzovat. Že se máme dívat na to, kdo vyučuje a co vyučuje. A já si myslím, že mnozí věřící dnes uvnitř sboru jsou ovládáni, jsou manipulováni, jsou kontrolováni. A Bůh chce přinést svobodu v tomto posledním čase. Bůh zjevuje a vlastně jako kdyby ukazuje to, co bylo skryto, to, čemu málo kdo rozuměl, to vlastně, co se lidé báli pojmenovat. Já se nebojím tyto věci pojmenovat, protože pokud Bůh nám mluví, aby jsme o těchto věcech mluvili, tak o nich budeme mluvit. A je nám jedno, jestli prostě někde nějací vůdcové, kteří praktikují křesťanské čarodějnictví nebo čarodějnictví uvnitř církve, kdy manipulují, kontrolují, jestli se jim to bude líbit nebo ne, to je jejich problém. Oni by měli naopak činit pokání. A pro vás všechny, kteří jste možná uvízli v těchto hnutích, v těchto společenstvích, tak já vás chci pozbudit. Není nic špatně s vámi. Naopak. Stali jste se vlastně obětí manipulace a kontroly obětí čarodějnictví. Toto je čarodějnictví uvnitř církve. Pokud vám někdo říká, že se nemůžete přestěhovat do jiného města, protože jinak byste zradili sbor, zradili pastora, a řekl vám to vůbec Bůh? Protože oni se snaží vás držet v tom svém místě, aby vás mohli ovládat a kontrolovat. Nenechte se ovládat. A možná, že je na čase, abyste neopouštěli tato společenství v tichosti, ale naopak se postavili nebojácně a otevřeně a veřejně začali o těchto věcech mluvit. Já bych chtěl povzbudit českou a slovenskou církev, protože vím, že čarodějnictví uvnitř církve je obrovský problém a je rozšířeno ve velkém, tak vás chci povzbudit. Povstaňte! Povstaňte proti tomuto démonovi, proti tomuto duchovi. Povstaňte, nebojte se konfrontovat, mluvit o těchto věcech. Tak jako já jsem byl poslušný, že jsem sdílel toto video, i když mnohým nebude dávat smysl, i když mnozí budou kritizovat kvalitu tohoto videa, kvalitu mé komunikace. Víte, já bych chtěl ještě říct jednu věc na závěr tohoto videa. Já žiju ve Velké Británii 16 let, moje manželka
je vlastně rodilá Angličanka a vlastně 24 hodin denně mluvím v angličtině. A naučil jsem se už přemýšlet v angličtině, takže když dělám tato videa a mluvím vlastně k vám v českém jazyce, tak mnozí lidé poukázali na to, že se přeřeknu nebo že řeknu něco špatně. No tak chci, abyste se mnou měli trpělivost, drazí přátelé, bratři a sestry, protože si vlastně jako kdyby musím ty věci někdy překládat z angličtiny do češtiny, někdy z češtiny do angličtiny. A někdy poté, až když si pustím to video, jak si uvědomím, že jsem se přeřekl, že jsem místo kniha zjevení řekl kniha skutků, anebo že jsem prostě řekl jiné věci špatně. Chci, abyste se mnou měli v tomto trpělivost, protože mnohokrát vlastně nahrávám ta vyučování bez jakékoliv pauzy, bez jakéhokoliv zastavení. A není tam vlastně čas, jako kdyby dvakrát, třikrát přemýšlet o tom, co mluvím. A mám vlastně na to jenom pouze jeden pokus, abych ty věci řekl, tak jak Duch Boží mě vede. Takže i v těchto věcech bych vás chtěl požádat, abyste měli trpělivost. Takže chci, abyste se zaměřili na obsah toho, o čem tady mluvíme. A já věřím, že to je něco, o čem mnozí z vás víte, že to je velký problém uvnitř církve. Čarodějnictví, manipulace a kontrola. A víte, mnoho lidí mi řeklo, že poslední dobou jsem se na to hodně zaměřil, že o tom hodně mluvím. Tak víte co? Já o tom ani nemluvím, že bych chtěl o tom mluvit, že by mě to nějak extrémně bavilo o tom mluvit, ale já vnímám, že Duch Boží chce, aby tyto věci vyšly na povrch, aby se staly předmětem komunikace uvnitř církve, aby církev byla otevřená komunikaci o těchto věcech, aby věřící pojmenovali věci pravým jménem, aby se o těchto věcech mluvilo. Já věřím, že Duch Boží odhaluje tyto praktiky, toto chování uvnitř církve, protože Duch Boží pročišťuje svoji církev, očišťuje svoji církev. Duch Boží jedná uvnitř Božího lidu. Duch Boží připravuje Boží lid na vytržení. Proto věřím, že to je tak důležité, protože ten předmět čarodějnictví uvnitř církve, čarodějnictví skrze vedení v církvi, tak se stal tak velkým problémem, že málo která církev, málo který sbor je imunní od tohoto a je svobodný od tohoto. Ale Bůh chce, aby jeho věřící, aby jeho lid byl svobodný od toho. Takže to je důvod, proč já dělám tato videa, proč sdílím tyto věci s vámi, protože to je aktuální v tomto čase. Pojďme se modlit na závěr tohoto videa. Pane, my ti děkujeme za tuto sestru, za sestru Jennifer Leclerc, že jsi dal smělost, že jsi ji inspiroval, aby se nebála, aby napsala tento článek. Modlíme se, aby jsi ji požehnal, aby jsi ji ochránil, pane. Já se taky modlím za každého věřícího, který slyšel toto slovo, aby nějakým způsobem jim to dalo smysl, aby nějakým způsobem ty, Duchu Boží, si je vedl do svobody od čarodějnictví. Se modlím za to, aby si osvobodil svoji církev, svůj lid od okovu čarodějnictví ve jménu Pána Ježíše Krista. My stojíme proti duchu čarodějnictví. My se vzpíráme manipulaci a kontrole, my se vzpíráme duchu čarodějnictví v našich životech a stojíme taky proti tomu v církvi ve jménu Ježíše Krista. Se modlím za smělost a za ducha statečného, za statečnost pro věřící, aby konfrontovali tyto praktiky uvnitř Božího lidu otevřeně a směle. Já se modlím, Otče, za duchovní pročištění, za duchovní revoluci, ať tvůj duch Boží projde církvema a odhalí všechny tyto praktiky jako nekalé a bezbožné praktiky. Modlíme se za to, Otče, aby lidé, kteří jsou takto ovládáni, činili pokání. Ať tvoje láska naplní Boží lid a Boží sbory. Ať tvoje ovoce je viditelné v Božím lidu, ovoce lásky, ovoce pokoje a radosti. Ovoce Božího ducha, ať je zřejmé v Božím lidu. My stojíme proti všem těmto skutkům těla ve jménu Ježíše Krista. A my říkáme, že Pán Ježíš Kristus je hlava církve. Pán Ježíš Kristus je ten,
který vede svůj lid, svoji církev. On je ten hlavní pastýř. On je ten, koho my následujeme. Věřící následují tebe, pane. My následujeme tebe. My nenásledujeme člověka, my následujeme tebe. A my ti děkujeme, že ty pročišťuješ svoji církev v tomto posledním čase od každého nezdravého nebiblického vyučování a od každého nezdravého a démonského chování uvnitř Božího lidu. Já žehnám každému, kdo sleduje toto vyučování ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Přátelé, nezapomeňte na to, že Bůh vám dal svobodnou vůli. Vy nejste otroci nějakého člověka. Vy neotročíte pro nějakého člověka. Nebojte se člověka. Bojte se více Boha. Buďte mocně požehnaní ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.